Dneska po snad půl roce jedeme konečně na sraz, tak jsem si říkala, že by bylo fajn třeba natočit nějaký video, ať máme pak na co vzpomínat. No a původně to měl být spíš takovej malej friend sraz, kdy se mělo sejít v podstatě jenom pár aut, pokecat po delší době a tak. No a trošku se to zvrtlo a no uvidíme, kolik tam bude aut, no. A my teda dneska pojedeme Felskou, protože obě naše auta jsou momentálně nepojízdný. A takže bude sranda, pojedeme Feličitou. A plán je takovej, že o půl čtvrtý budeme čekat na benzínce. A kde počkáme vlastně na kamaráda, pak jedeme do Mohelnice. Tam se nás zase sjede trošku víc a společně pojedeme do Olomouce, kde se máme sejít úplně všichni. Chvíli pokecáme, začilujeme a pojedeme do Vrbátek, kde si budeme moc něco ogrilovat. My teda grill nebereme, ale budou se tam dát zajet sprinty a tak, takže si myslím, že to bude super, že to bude fajn a že bude sranda, takže se na to hrozně těším. Já si reálně občas přijdu jak totální blondýna. Samozřejmě jsem si zapomněla doma telefon a foťák, takže jsme se museli vracet. Hezký. Tak foťák naštěstí mám nabitej, takže dobrý. A už jsme teda doma a čeká tady na nás Léňa. A mohla bych zamčít. A pojedeme na zmrzku. Hello! Jdem pokřtít Feldu. Počkej, aha. Možná. Pomalinko. Vííí. Děda je stylovej. A my jdem. Bublinky na tom nározníku. To je na hovado lepený. Doslova do vody robí svere. Já to mám. Vypni ne. Tak to vypadá. S tím, že...
Natáčíš? No, natáčím. Vole, vrát se do autoškoly! We'll be right back.
letiště. Napočítalo se nějakých cca 42 aut, což je hrozně hezký. A jedem. Pokračovat. První. No jakoby jeli jsme za někým, kdo tam jede a všichni jedou do Mekáče za náma. Místo toho, aby jsme jeli do Vrbátek. Takže se otáčíme a jedeme do pryč. To je tak, když někomu uvěřujete, že vás doveze tam, kam potřebujete. A oni si jedou na žrádlo, ty hovada, ty vole. A úplně všichni jedem za něma. Hezký. Brzo.
opět brzo. Nehráb. Pojď. Hotovo. Tak už jdeme do kuchyně. Protože Léňa udělala altík. A nedobí, takže s tím jdem něco vymyslet. A dojedem za světla domů. Ale jinak to bylo super. Na prdel. A tam už to bylo takový, že se čekalo, kdy přijedou Benga, takže zavčas. Zavčas pryč. Každopádně bylo to boží v dlouhý době. Takže... To bude dobrý. Já jsem vyhnála, no, ale víš, mě se chce strašně chcát. Ty oči. Tady, tady, jo, jedno, to nám to bylo.